čau, já vás vítám u nového videa. Dneska jsem si řekl, že popovězně Prahu a dojedu do nového bikeparku v Jahodnici, co se právě dneska otvírá. Tak si to užijte. Tak a jsme dole. Makačka. To je po druhý, co jsem tady, a po druhý mají zavřeno. No tak hol, 4. září, no, nejdřív. Tak takhle vypadá zadní část, konečně aspoň takhle vidím sem. Asi něco našlo totálně. No nic, tak fakt 4. září. To už video musí být, a jestli ne, tak mě to fakt už dojebe. Dojedu aspoň teda do, k nám na místní a projezdím to tam trochu. Už jsem u nás na trailech, protože mi tam to nevyšlo prostě, když většina u stránek psala, že to 1. otvíraj pro veřejnost a 4. září právě mělo být i s programem. No, co se dá dělat, zblbnem si tady. Viděl jsem tady auto Michala Prokopa, jak je možný, že ho opět potkám. No, to se uvidí. A jdem se pojezdit. Tak a teď si tady pojedeme náš XC Trailík. Tady po příjemném vystoupáčku je krásný a krásně se jede. Není vůbec nějak náročný, to vidíte, to jedu i na hardtailu a to úplně v cajku. Jako kameny tady jsou, ale to je všechno v pohodě. To je krása a to XCčka úplně dokonalý. To je takový krátký úsek, po kterém se dojede k našemu trailíku a odtamtud už je na směr dolů. Jedem. A kdybyste tenhle trail chtěli vidět víc podrobně, tak jsem z toho dělal nedávno video, tak se podívejte. Snad byla klopka důležitá, co jsem tady stavěl. Snad nebylo úplně k zahození. Tak si to vyzkoušíme. No, chce to trošku doštelovat, ale je tam mnohem víc rychlosti. Oh shit. To úplně nepovedlo. Takový volný přejezd, že bych chtěl určitě pak něco dělat, něco jako Rock Garden. Nebo něco určitě. Ale právě teď tady nejíždíme na dvě možné varianty. Na skok, který tady nejedu. A to se někdo rozbil. No i klopka je rozbitá, já jsem se ho posedl. Dobrý. Tak. A to už je konec. Tak, dáme si ho ještě jednou. A
jednokrát. Když se skokem, tak teď jsem malem letěl. Nebylo úplně. Bylo hodně close. Když si do ty klopky najedu líp, tak je tam dobře, i ten tu pseudolavičku přejdu manuálkem. To je hustý. Tady není rychlo. To se povedlo aspoň. Skok se podívám radši a pořádně na něj rozjedu ještě. Úplně nejlepší je, když tady jezdí neskušený ty a tady to právě mimo a tamhle rozbijou skok, úplně nejlepší. No nic, já se jdu pohodlovat a jet. Tak snad se nerozplesknu a jedem. Jump. Ale hustý. Travička mi tam vlítla, no, co se dalo čekat. Tak si to sjedem dolů. Po 10-minutový předpršce jsem si řekl, že tady sjedu pro mě ještě před měsícem nereálnej sjezdík. Nice! Tady byly moc kluzký. No, bachinko. Velká rychlost. Teď se mi nedaří. Krasavec. Money hop. Tady je popadaný. Sakra. A zrovna mě jí do cesty. Ne, bahno. Ono se tady dalo čekat. Tak to je z dnešní majkovačky všechno. Snad se vám video líbilo a když jo, tak sem neváhejte dát like. A aby vám nic neuteklo, protože jsou teď prázdniny a to pro mě znamená výstočení. Tak tady hoďte i odběr. Tak díky u dalšího videa, zdar.